Tak, já vás zdravím, přeju vám příjemnou druhou část dnešního dopoledne. Jak zaznělo, mým úkolem je tady dneska říct něco o psychologických aspektech dětské obezity a trošku to zkusit vztáhnout k tomu aspektu té prevence. A já jsem si teda dovolila dát si takový jako podtitul, co zaléváš, to poroste. Tak. Já bych chtěla na úvod vás na chviličku poprosit, abyste se podívali na ty obrázky, které tam teď ukážu, nebude jich moc, a kdybyste nechali na sebe zapůsobit a zkusili u sebe reflektovat třeba, co vás napadá, když se díváte vlastně na různé obrázky dětí, které s tou obezitou nadváhou se tam objeví. Jaký emoce přitom běží. Jestli je třeba rozdíl, to jsem tam i dal tyhle obrázky, když vidíte dítě, který se cpe hamburgerem, ale má normální váhu, a podíváte se na dítě, který sedí ve fast foodu a rozhodně tu normální váhu nemá, jestli vlastně tam vzniká jako jiná emoce nebo jiný přesvědčení a nějaký jiný dojem z toho. A jestli byl rozdíl, když jsem vlastně tam ukazovala předtím ty obrázky, vrátím, jestli to dítě vnímáte jako pasivní, s nezájmem, nebo milé, atraktivní, pohybující se, sportující. Jo? A to, proč o tom mluvím, je, že vlastně to všechno jako kdyby vytváří něco, čemu my říkáme nějaký jako náš mindset, nastavení. A já jsem si říkala, že možná by bylo fajn, vlastně než vůbec budu mluvit o těch psychologických aspektech těch dětí a dospívajících, tak vlastně, že si připomenu, že když s nimi pracujeme, jsme to my, kdo se s nimi dostává do toho kontaktu, a možná začít svým vlastním sebenastavením je možná první bod. Vy jste sem přišli ladit tu část odbornost vzdělání, ale přesto si myslím, že to, co ovlivňuje to nastavení, jak se k těm dětem vztahujeme, je samozřejmě i to, jestli nás jako jsou nějak působí třeba sympaticky. To jsem tam ukazovala ty obrázky, jestli vlastně v nás vyvolávají spíš potřebují pomoc, nebo potřebují jako vytáhat za uši. Nebo jestli vlastně máme nějaká přesvědčení, která se k té obezitě vztahují. A možná právě ta část odborná, teoretická, přednášková samozřejmě má působit na tu odbornost, ale vlastně i nějakým způsobem právě na naše přesvědčení. Třeba co si o obezitě myslíme obecně, co si myslíme o dětech s obezitou, co si myslíme o rodičích těch dětí s tou obezitou a do jaké míry to potom vlastně jako trošku projektujeme do těch dětí. A je důležité si ale taky připomenout, že ono to dost souvisí s nějakou naší životní historií, s nějakými zkušenostmi, které my si neseme. Úplně jinak se možná budu vztahovat děti, které bojují s nadměrnými kilogramy, když si pamatuju, že ve svém dětství jsem to zažívala podobně. Nebo když třeba, nevím, mám sourozence, který měl nějaký kila navíc a já jsem byla to hubený dítě a teď se to doma furt řešilo. Jo, nebo naopak nikdy váha a tělesná hmotnost u nás doma nebylo téma, ani jsme neměli moc ve škole třeba spolužáků, který by to řešili, a pro mě je to vlastně tak trošku jako něco, jako fenomén dneška, moc nevím, jak se k tomu stáhnout, nebo tomu vlastně moc nerozumím, proč se to děje. Patří tam samozřejmě nějaké naše vlastnosti. A já tím chci vlastně jenom nějak začátek říct, že pojďme nejdřív začít všichni u sebe. A tím začíná to první, co zaléváš, to poroste. Takže vlastně zalévat takové ty věci jako pochopení, protože jako přijetí, jako ta témata, který se dneska tady víceméně už bylo dotknuto, já se ještě jako dotknu, tak vlastně jako kdyby nastavit sebe, že vlastně s těma dětma chceme pracovat. Že máme zájem na tom něco změnit, že to máme jako věc, na které je třeba nějakým způsobem zapracovat dál a nějaký posunout. A máme se vztáhnout k prevenci, ale nemůžeme se bavit o prevenci, aniž bychom mluvili o tom, co je tím tématem. Nebudu tady vůbec teoretizovat, já moc teoretik nejsem, ale chci vám jenom ukázat, s jakým konceptem v hlavě já přistupuji k obézním dětem. A to vlastně z toho pohledu, že já obezitu vnímám taky jako onemocnění, ale jako psychosomatické onemocnění. Protože já vnímám, jak ty děti jsou ovlivněné nejenom po ztráce toho těla, to tady už hodně zaznělo, jakým způsobem, ale do jaké míry to formuje i z hlediska toho prožívání, té jejich duše. A toho, čeho se chci dneska hodně dotknout, právě toho vývoje. Jak se to stává třeba součástí jejich identity, právě to nějaký pojetí, ten náš self-koncept je opřený o naše tělo. A tím pádem si myslím, že jsou to dvě věci, které jsou pro mě jako v rámci té obezity neoddělitelné. No a já nevím, jenom bych ještě tady chtěla jako kdyby z toho psychologického hlediska upozornit na to, jestli jste si někdy etymologicky všimli, co znamená vlastně slovo nemoc. Jako
Jakože je to vlastně jako nedostatek kompetencí, vlastně jako bezmoc, nevím, co s tím. A to je něco, co vlastně u těch dětí a už i u těch jako dospívajících, kteří už třeba i chtějí s tím tématem u sebe pohnout, zažívám hodně často, že vlastně oni jako by vlastně chtěli, ale neví jak, protože se točí v něčem, co my tak jako hezky nazýváme jako bludné kruhy. Já vám tady představím základní bludní kruhy, ve kterých se ty děti většinou točí. Klasický bludný kruh, který máme u spousty i jiných psychosomatických onemocnění a vůbec u spousty onemocnění obecně, je takový ten kruh vejce slepice. Já můžu tam odpověď bývá ten kohout, tak nevím, můžeme obvinit ještě nějakou třetí nezúčastněnou část, kterou tam nemám zastoupenou. Ale pro mě je jako někdy hrozně těžký i třeba při té terapeutické práci odlišit, jestli ten příběh dítěte začíná slovy. Bylo jedno dítě a to se narodilo a bylo vlastně hrozně emočně citlivý. A pokaždé, když plakalo, tak maminka byla dost bezmocná, ale ona zjistila, že ono, když mu strčí ten rohlík, tak ono přestane. Rohlíky pak přestávaly fungovat, takže se začaly do toho očárat dávat ty tatranky a jiné věci. A z toho původně relativně normostenického dítěte se nám stal tady ten ne úplně pěkně vyformovaný tady to kůže na boku. U těch menších dětí ty příběhy můžou být tímhle směrem, ale samozřejmě potom tady taky máme, určitě ta rodičovská komponenta tam hraje roli, ale taky příběhy dětí, které jako dlouho měly tu formu toho normálního kuřátka, který se tak jako vyloupil, bylo to dobře. A z nějakých jiných důvodů tam byly věci, které, ať už to teda byly ty návyky, což je možná někdy, když je to jenom v úvozovkách o těch návicích, je snaží změnit, anebo to bylo zajídání jiných věcí. Jo? Moc nezapadlo do školky, byl to takový jako malý divočák a hodně často se zlobil a ono totiž na to zlobení se někdy funguje zacpat si tu pusu něčím dobrým, abych neřekl ty hnusné věci těm lidem, co bych jim jako jinak řekl. No a taky se docela slušně můžu jako rychle dostat do téhle fáze. Nejsem lékař, biolog, takže určitě o tomhle se tady nechci dlouhosáhle zmiňovat, ale přijde mi to jako důležitý bludný kruh z pohledu právě těch jako dětí, které už vlastně o tom přemýšlí. Takové ty věci, jak je to hrozně jako nefér, že ti spolužáci jako mají ty čipsy a ty energetické nápoje a jako vůbec nejsou hustí. Že tam mají spolužečka, jako si žere tohle na svačinu a vypadá takhle. A podívejte se na mě, já tady si jako dám jednu večer hamburger a vypadá takhle. Takže ano, genetika, epigenetika a to co všechno tady zaznělo, jako stojí nějakým základem. A ty děti to prožívají z tohohle pohledu. Jakože ten život jako vůči není fér. A ještě když se s nimi bavíte, tak některé děti to mají tak hezky zpracovaný, že vám řeknou, že mají ještě tu nevýhodu, že se narodili líní. Jo, takže to je prostě jako vražedná kombinace, že se narodíte s genetikou po rodičích a ještě se narodíte líní, případně s nedostatkem vůle, čiž to jako zakup, jako tomu dají korunu. A tam prostě jako není úplně cesta ven, bludný kruh je na světě. A to, že určité potraviny prostě mají ten potenciál způsobovat závislost, tak tady se dostávám zase k nějakému tématu bezmoci u těch dětí. Oni když se jako jednou naučí to jíst a ve velkým to jíst, tak jako odabstinovat od těch sladkostí v úvozovkách, těch vysokých dávek cukru, z těch svačin a tady těch všech věcí jako vůbec není jednoduchý, protože to tělo si to jako žádá. A jsou studie, které ukazují, že závislost na jako cukru a heroinu jako si můžou podávat ruce. Jo? Takže my tady dětem sice zakazujeme nějaké věci, ale potom expertizujeme na to. Takže možná rovnou na srdce, jako, že to není úplně jako vždycky takhle čistá hra jako ve všech rovinách. A to, že tuková tkáň je taky svéhlavý orgán, tady zaznělo, protože ty metabolické změny k ním dochází. A samozřejmě ty děti potom někdy hůř potom v určitý věku je odlišnou hlad a chuť. Jo, takže další věc, kterou se ty děti zaklínají, prostě se mi pořád hlad. Jo, takže oni se narodili s blbou genetikou, líní, s nedostatkem vůle a permanentně hladoví. Takže jako chápete, že po nich chceme jako nadphysický úkol. Jeden z takových ještě předposledních kruhů, o kterém chci říct, ve kterým se ty děti jako hodně točí, je takových ten kruh, který bychom mohli zvat jako psychologické faktory. A já se speciálně k těm vývojovým stáhnu dál v rámci té prevence, ale jenom vlastně, jak to vypadá v tom praktickém, jak si to představíte. Všichni máme nějaké naše přesvědčení, to jsou ty kognitivní, to jsou ty věci, co nám běží v hlavě. Všichni máme nějaké emoce, emoční vědění, velký téma. A všichni vlastně nějak jako na základě toho, co si myslíme a prožíváme, se taky nějak jako chováme. Jo.
A vlastně takovým příkladem může být, že možná se k tomu dostanu ještě dál. Takovým tím příkladem o tom přemýšlení vlastně, jak nás to ovlivňuje, tak je takový typický bludný kruh s tím, že mám dítě, který si moc nevěří. Zase otázka, jestli ten příběh toho kuřete začíná už tou nízkou sebedůvěrou, anebo k ní došlo díky tomu, že prostě má blbý zkušenosti, protože měl nadváhu. Ale spousta jako kdyby takových těch výzkumných studií říká, že opravdu jako kdyby to sebevědomí nebo nějaká nižší sebehodnota k těm dětem s tou nadváhou a obezitou patří. No jenom, že když si moc nevěřím, tak samozřejmě jako většinou očekávám, že to všechno vlastně napravím, že to dopadne blbě, no takže se jako moc nesnažím. Jo? Tak už máme ten nedostatek vůle, kterým se zaklínají. Jenomže když se moc nesnažím, tak se mě většinou to jako nepovede. Že? Takže já sám sebe obviním, že prostě případně někdy děti jsou výborný ještě knivače okolí. A potvrdím si ale vlastně, že jako jsem na nic a že nejsem dost dobrý a zase mám to nízký sebevědomí. A motám se tady v tomhle kruhu pořád dokola. A ono to hodně podobně funguje jako ten kruh vedle. Skoro všichni z nás, pokud nemáme nějakou poruchu, prosím vás, tak toužíme po lásce v jakékoliv formě. Kamarádské, přijetí, partnerské, rodičovské. A když ji z nějakého důvodu nemůžeme dostat, tak se to většinou taky jako hodně odráží nějakým naším sebepojetí. Vlastně, co si o sobě myslíme, že nás jako nikdo nemá rád. No a jídlo je v určitým věku výborný anestetikum. V tom věkem se potom dostáváme i k těm jiným anestetikům, ale v tom dětství je to jídlo jako prostě ten primární zdroj, po který můžu sáhnout, když mi není dobře emočně. No a následkem je samozřejmě nárůst hmotnosti a točí se v tom kruhu vlastně pořád dokola, protože se za to stydím, mám pocity viny, nesnáším se. Když se nesnáším, tak obvykle dojde k tomu, že když se nesnáším, tak jsou dvě verze. Buď se stárnu, protože přece teď po mě nikdo nestojí, a tím pádem mě chybí ta pozitivní citová zpětná vazba, a nebo ta druhá verze, a tohle je hodně otázka nějakých našich zkušeností a někdy i temperamentu. Když se nesnáším, tak to teda dám vyžrat tomu okolí. Takže vlastně jako by přestanu fungovat v tom příkladu vlastně jako, že jdu do nějakého hněvu a tím pádem, ale když s těma druhýma zacházím takhle, tak zase dostanu odmítnutí. A tím se točím v tom kruhu a nejsem schopný z toho vystoupit vlastně ven. Takže hodně bych řekla, že ty, co se týče nadváhy a obezity, tak to téma jako není úplně jako čistě psychologické faktory, ale spíš jako kdyby, že je to hodně psychosociální otázka faktorů, protože my vlastně naše já, naše sebepojetí formujeme ve vztazích, takže to naše psychické od toho sociálního těžko odlišíme. A ta cesta ven potom jako kdyby nejde jenom přes to, že si uvědomím, že jsem dostatečně hodnotná bytost. Když mi to jako nikdo zvenku nepotvrdí, tak se to jako hodně těžko dělá. No, to je na terapii dospělých, tohle po dětech chtít, jako bychom chtěli asi hodně. Tenhle kruh nad tím si můžeme jenom povzdechnout, protože ten úplně myslím si, že není minimálně v mé psychologické moci, ale určitě samozřejmě tam souvisí ty věci, které ovlivňují ty rodiny, že ty nezdravé potraviny jsou levnější, ty rodiče prostě kupují. A možná to téma, který mně přijde v současné době hodně jako významný z toho sociokulturního, psychologického hlediska, je trošku, že jsme se stali společností extrémů. Prostě buď je tam bikini fitness, všechny ty Instagramy, kde prostě ty holky jedou podle těch bikin, a nebo bodybuilderů, ta druhá verze spíš pro kluky, a versus body positivity, kde opravdu reálně holky, které když vidíte vizuálně, podle mě nemůžou být pořád metabolický parametry, jak vypadají, pak je tam obezita, to už není nadváha, hlásají, jak jsou vlastně úplně v pohodě sami ze sebou a všechno úplně celek a vůbec se nemusíte měnit, milujte se takový, jaký jste, ale chybí tomu prostě nějaký střed zdravý rozum. A občas padá taková ta otázka, jestli existuje něco jako typický jedinec s obezitou. A vzhledem k tomu, že jsme se tady už všichni přednášející dotkli toho tématu, že ta obezita jako je multifaktoriální, ona nevzniká jenom tak jako, že jedna příčina, jeden důsledek. A tak vlastně se nedá říct, že existuje jako kdyby jedna specifická osobnostní struktura. Ale na druhou stranu, lidi s nadváhou, lidi s obezitou mají podobné trápení a podobné problémy a některé věci vlastně se objevují ty styční body, že se vlastně setkávají, že ty
příběhy jsou sice hodně originální, každý je jedinečný, ale něčem ty příběhy vlastně se začínají kdyby třeba přibližovat a spodobňovat. A dáme mi pár příkladů. Horší prospěch ve škole. Vyšel v jedné studii, že děti s nadváhou obezitou mají horší prospěch ve škole. Ale pozor tady na ty interpretace, ono už to tady zaznělo. A on totiž jako kdyby školní prospěch nerovná se intelekt. Ono, školní úspěšnost je znakem spousty mimo intelektových faktorů, ke kterým právě patří ta schopnost prosadit se, schopnost začít se, schopnost zvednout ruku a říct pančoku, já to vím. Což někdy, když ty děti jsou hodně ušlapaný, stejně neudělají. Takže je důležité si říct, že to, že se toto v těch studiích ukazuje, neznamená, že ty děti můžeme a priori považovat za hloupější. To určitě ne. Z hlediska zájmu chybí vlastně úplně jako kdyby nějaký komplexnější studie, které by měly jasnou metodiku. Ale většinou se tam ukazuje, že opravdu ty děti mají zájmy, ale jiný než ty pohybové. Jsou to děti, které jsou v těch kroužcích za těma klavírama a hrají na ty saxofony a všichni v rodině byli muzikanti, nebo jsou to děti, co hodiny sedí na výtvarkách, ale do aerobiku by člověk nedostal. Co se týče nějaké osobnosti nebo psychopatologie, na to se poslední dobou začínají zaměřovat další studie, protože, tak jak už tady zaznělo, té psychické křehkosti u těch dětí a dospívajících přibývá. A přibývá i obezity, takže teďka je někde otázka, jestli zase to jde v ruku v ruce jako něco, jako korelace, že to spolu souvisí, anebo jenom jako existence těchto dvou jevů, že se to spolu prostě vyskytuje, těžko říct. Ale každopádně jenom takový jeden příklad z dotazníků. To, co já u těch dětí vidím, je opravdu, jako, že jsou víc dráždiví, děti s tou nadváhou, obezitou, ta nějaká hostilita tam je, ale výzkumně byla méně průkazná. A většinou, když se to ukázalo jako klinický aspekt, že to tam bylo přítomný, tak je to většinou hostilita, která je obranná, kde je to vlastně reakce na to prostředí. Ne, že by primárně byly ty děti víc, jako kdyby dráždiví nebo naštvaní. A to, co je velice zajímavé, a výzkumně se to ukázalo, já to pozoruju, jsou ti pubertální kluci navázaní na ty svý matky. Když oni přijedou do léčebny, tam to ve 13 má chlupaté nohy a brečí to, že to chce domů zamáhnout. Jo, ta vývojová diskrepance toho, jak vlastně nejsou odseparovaný, je to tam, to téma běží to tam a je otázkou, o čem to je. A spousta jako výkladů, včetně psychoanalytických, by byla asi zajímavá. To, co tam se ukazuje taky pravidelně, je, že ty děti nehodnotí sami sebe pozitivně, to tam jako běží, ale pozor, zase to nemůžeme úplně generalizovat. A ukazuje se to, že je to v některých položkách, jo? Že není to celý sebepošlapaný, sebevědomí, ale vlastně některé ty položky opravdu jsou tam jako negativně. Více tam nějaké úzkosti a deprese, větší emoční labilita a ta impulzivita. Já mám i dost jako děti s tím fakt jako diagnostikovaným ADHD a tím, jak oni jsou impulzivní ve všem, jsou impulzivní v tom jídle. Jo, my chceme po ní nějakou seberegulaci a oni neumí v ničem, takže jako dost málo kdy umí, když se tam sejde taková ta kombinace genetická dispozice, chuť k jídlu a impulzivita v podobě ADHD, tak to je jako těžký úkol, protože děti se neumí regulovat nikde jinde. A u dívek potom v určitém věku pozdějším se ukázalo vyšší riziko nějakého negativního vztahu životu a pesimismu. Tak to jsou takové jako výzkumné střípky a pojďme k té prevenci teda. A už tak taky zaznělo, že prevence má samozřejmě různé roviny. A z toho psychologického hlediska bych vám chtěla ukázat takový jako 3 klíče, které mě tak jako napadly, když jsem na tím teď seděla tou prezentací a přemýšlela, co mě přijde důležitý sdělit. A kdyby se povedl první klíč, já jsem ho nazvala prevence zdravým osobnostním vývojem, tak si myslím, že nemusí teďka ministerstvo řešit jako navyšování psychologů, které nejsou. Protože tohle si myslím, že je klíč nejen obézních dětí, ale o spoustu dětí, které dneska v tom školství a ne v tom školství a všude jinde máme. A rozhodně vás tady nebudu zahlcovat jako vývojovou psychologii. Jenom chci připomenout, že tak, jak tady zazněly na začátku taky nějaké klíčové věky pro vytváření typových zásob. Oni nám z toho psychologického hlediska taky existují nějaké klíčové věky a my tam vždycky vlastně jako v tom vývoji máme nějaký úkol. A když se to tam prostě pokazí, tak ten vývojový úkol je nějaký nedokončený a to dítě, já říkám, takový prostě něčem nedopečený a musí se to učit pozdě. Kojení už tady zaznělo, já to vezmu z toho psychopohledu, nazvaný zážitek dobrého prsu. Samozřejmě dobrý prs, jako samozřejmě jedna věc je to kojení. Někdy tím dobrým prsem, ale může
být přesně i ta matka, která samozřejmě jsou ženy, které nemůžou z mnoha důvodů kojit, ale jako umí tomu dítěti poskytnout bezpečí, umí to dítě v klidu nakrmit, umí vycítit, že to dítě má hlad, anebo jinou potřebu, že ho budu přichonit mu tu flašku úplně pokaždé, když dítě knikne. Takže myslím si, že ten dobrý prs je hlavně spíš otázka toho prvního naladění k tomu dítěti v té první fázi vývoje. A tady vlastně jako je krásně vidět, že to jídlo a bezpečí jsou vlastně jako dvě potřeby, které spolu jako biologicky patří. Takže my se k ním prostě jako občas jenom vracíme zpátky, jo, ale ono se to nedá odkryt. My to tam jako máme zakódováno v našem dětí. Když se všechno povede, tak se dítě vlastně jako postupně učí odlišovat máma, já. A vlastně naše seberegulace v téhle fázi není. Moje emoce zvládá ten rodič. Jo. A jenom tady se chci vztáhnout k tomu, že do těch prvních tady trošku přesahuji už do toho dalšího období, je to ta senzomotorická inteligence, tak z nás ty děti vlastně všechno ochutnávají. Hlavně v tom prvním roce života. No, všechno, celý to poznání jde přes pusu, to je strašně jako důležitý smysl. A co je zajímavé v rámci studií, že schopnost regulovat svůj příjem potravy my máme vlastně jen v prvních pár měsících, to jde fyziologicky. Ten efekt učení nastává strašně rychle, takže vlastně jako kdyby ta naše biologie je učení překrytá hnedka během prvních měsíců. Takže spolíhat se na to, že jako dítě rozpozná biologicky, co je správné a nesprávné, a nemůžeme. Ale já jsem se minula takový možná hloupý příklad, já jsem byla strašně rozčilná, jsem si pořídila prosím vás retrievera. A jestli víte, co je retriever, to je pes, který sežere všechno, co vidí. A já jsem tam jako stála a křičela na toho psa, že bože, to tě příroda nevybavila schopností nežrat věci, které tě zabijou. Nevybavila, prosím vás. Proč? Protože ona asi, když ho ta příroda modelovala, tak nevěděla, že budu doma válet ponožky. Jo, takže si myslím, že prostě jako spolíhat se na to, že nás zachrání jako naše instinkty v případě jídla, nedělala bych to. A co je taky možná důležitý moment, že dítě se tady v těch prvních 2 letech učí říkat si o jídlo, aha, papat, anebo taky ne. Jo, takže, a tady se dostáváme k tomu tématu, jak významná je vlastně jako kdyby ta spojitost potom toho jídla a té psychologie a především výchovy. Jo, do určité doby vlastně terapie dětí je terapie jako v rámci edukace nebo podpory rodiny a výchovy. No. A tady máme takový právě to nejtypičtější období, kdy je to ego v centru pozornosti, to je to jako já a ne a sám. Jo. Hrozně náročný období, ale hrozně významný z hlediska toho, že to dítě se učí svoje biologické potřeby vlastně poprvé nějak jako regulovat, začíná si o ně říkat. Pak souvisí i s tím, jak nastupuje ten toaletní trénink, takže vlastně jako začíná jít nějaký kontaktu se svým tělem a sdílet ho. A poprvé buduje něco jako frustrační toleranci. Takže když se to povede, jako docela, tak první takový ty naše požadavky a schopnost jako zvládnout nějaký náš zákaz se formuje v tomhle období. A pak máme ty předškoláky, mám teď si mateřský školy, tak možná zase nebudu tady to celý, jo, tak jak to období vypadá, samozřejmě, kdo si hraje, ten nezlobí. A neplatí to vždycky, některé děti si hrajou způsobem, že nás to hrozně zlobí. Ale každopádně vlastně tady poprvé dochází, když se bavíme o tom vývoji seberegulace, teda schopnosti se ovládnout, což s tím jídlem jako výrazně souvisí. O tom, že se to dítě učí zvládat jako to samo sebe v těch sociálních kontextech. Už začíná vlastně o ty cizí lidi, už to není jenom maminka, tatínek a brácha, segra, už je to tam učitelka, nějaký kamarádi. A super, víme, jestli se mi to bude spustit. Proč jsem to přeskočila? Jo. A možná to neprojedem celý, ale já vám chci jenom ukázat, vezmu to třeba k tomu zvuk. Já nevím, jestli jste někdy viděli marshmallow test. Jo. Kdo viděl, tak já jenom jak ta seberegulace dětí je jako kdyby hrozně individuální věc a hodně daná jako temperamentovými charakteristikami. Prosím vás, tady paní experimentátorka dala dítěti marshmallow. A říkám, hele, tak když vydržíš, než já se vrátím do té místnosti a nesníš to, tak ti dám 2 marshmallowy. Teď po chvilku sledujte, co se stane, když jako experimentátor odejde a
ty děti vlastně jako, dělal to sebezavření. Jo, prostě to, a tady jako je vidět, tady vidíte ten vývoj seberegulace, jak je to jako těžká věc. Tam nechají dvojčata. Nemůžu se na to dívat. Ještě chvíličku, ještě to bylo, myslím, že ještě jsem vám chtěla ukázat tu fázi toho jednoho dítěte, který si to narve do té pusy prostě okamžitě. Musím se zabavit. Tak to je malá holčička. Dveře si zavřeli. Možná už to nebudu. Malá holčička nepepá, tam ještě nemá to seberegulaci vyvinutou. A to byla vlastně jenom chvílička, vlastně jenom tam bylo na tom experimentu ukázat. Tam samozřejmě ten experiment původně byl dělaný jinak. Oni tam chtěli sledovat, jestli děti, které se umí lépe seberegulovat, tak vlastně jako kdyby si potom dosáhnou větších životních úspěchů. Tam pak byla zpochybněná ta metodologie, hlavně pak ta interpretace. Ale já jsem vám to chtěla ukázat právě proto, jako jak je ten vývoj seberegulace hrozně důležitý, ale hrozně těžký. A jak fakt bojujeme sami se sebou a jak potřebují tu podporu těch dospělých, ty děcka, když se učí, jako to ne. Jo. Nicméně, když se to zvládne, tak tady je to, čemu říkáme začátky volní regulace. A je to něco, co je strašně důležité právě potom z hlediska toho umět tolerovat, když tomu dítěti u nějakého jídla řeknu ne a u nějakého jídla řeknu, hele, tohle jo. A když se to prostě pokazí tady, tak je to jako problém. My pak chceme po těch dětech vlastně něco, co oni se jako vývojově nenaučili. A my to pak po nich jako chceme, aby to dělali. Z hlediska těch stravovacích návyků jenom možná můžu zmínit, že dítě tady ten předškolák už pak jako víc vnímá reklamy, vnímá tyhle věci. A velmi dobře, a to tady zaznělo, vnímá komentáře dospěláků kolem jídla. To já se k tomu ještě vlastně vstáhnu. A tady potom už jenom proběhne, v čem se ta seberegulace jako kdyby ještě nabaluje vývojově dál. Tady máme toho mladšího školáka, který krásně zaznělo, že paní učitelka je v tu chvíli Bůh a má velkou moc. Tak to tam jako platí. A to dítě vlastně tady získává novou schopnost seberegulace. A to je seberegulace v kontextu výkonu. Takže už jde i vlastně o to něčeho dosáhnout. Prosím vás, když s vámi spolupracuje předškolák, tak tím ukazuje, že je sociálně zdatný. Spolupráce je otázka sociální výměny. Když spolupracuje už mladší školák, už bude o to, jak být dobrý, už bude o to, už ta motivace úplně odjít. A když se to povede, tak tady se poprvé objevuje to, čemu se říká schopnost odolat impulzům v prospěch dlouhodobých cílů. Takže tady už s těma dětma se opravdu dá pracovat na tom, že když něco v životě chceš, tak jako je potřeba rozfázovat na kroky, dobře, nebudeme se bavit o životních cílech, že bude, aby se do 65 neměl, nevím, vysoký krevní tlak, to už cíle dáváme daleko u těch dětí, ale už se dá pracovat na odložení odměny vlastně do hlediska nějakého dlouhodobějšího cíle. A poprvé se ty vzory těch dětí začínají stávat internální součástí jich samých. Děti začínají experimentovat víc, jídlem a začínají možná už postupuje pro takový ten první strach, ta neofobie, co tam zazněla, a začíná to dítě už jako chápat, že taky jídlo je spojené nějak jako se zdravím a se zdravotními riziky. Prosím vás, v pubertě se pak celá seberegulace rozbije. Jo, takže tady jako, když se to doteď nepovedlo, tak čekat, že tady to jako zlomím, je jako naivní představa. Takže tady sice jako může dojít k nějakým jako jiným věcem, jako je nějaká další regulace, internální regulace jako našeho chování. Ale tady jako navazovat na něco, co nebylo, už jako nejde. A je to velký boj, když chci pro dospívajícího dítěte, který přirozeně vývojově má být nespolupracující, emočně je labilní, takže vlastně já pro něj chci něco, co je úplně jako nad jeho většinou nějaký jako limit.
A zároveň je to jako období, kdy je to dítě nejvíce rizikový ke všem těm věcem, které tady zazněly. Jo? A ať už z hlediska teda těch změn v rámci nějakých jako produkčních potravy, ale taky vlastně jako k takovým tomu experimentování typu už jako kaferák s mamkou, ne, puberťák a teďko je jako večer líznou pěnu z piva, tak ještě dobrý, ale když nevypiju celý pivo z hlediska, tak už začíná být průšvih, jsou to první experimenty těch děcek, kdy prostě rodiči se začínají stěžovat, že si měli otevřený víno v ledničce a aha, někdo asi upil a nebyl to jako manžel a tak dále. Takže vlastně je to nejrizikovější období a jak já říkám, jakože bez těch základů jako v tom ale najednou začít stavět na něčem je fakt jako těžký. No a v tom adolescentním věku už vznikne to, když jsme o té seberegulaci, čemu říkáme jako vyšší copingové strategie. To znamená, že tady vlastně už se to dítě učí dělat věci jako my dospělí, vlastně regulovat svoje zdroje a když vlastně to dobře běží, tak už tady vlastně jako se vytváří nějaká schopnost opravdu s tou seberegulací pracovat jako na takové dospělácké úrovni. Ale zároveň už to dítě jako většinu času funguje samostatně. Jo? Často jí už mimo domov, hodiny tráví teda ve škole, třeba na kroužcích, kde bude to dítě začleněné. Už je tady plně rozvinutý to, čemu říkáme emoční vědění, protože pokud se to dítě naučilo pracovat s emocemi tímhle způsobem, tak prostě už takhle jako normálně běží. Body image je velký téma, který začíná v tom pubertálním věku a tady už prostě, kdyby to dítě hodně má vyformovaný nějaký svůj pohled na sebe a to tělo už je, nebo ten pohled na své tělo už je součástí jako něčeho jako své identity, jak se vnímá a pouhých potravy, pokud se vyskytnou, tak jsou tady fakt úplně rozhodnutí a jsou velkým tématem. Takže já jsem zase u toho, že je prostě potřeba podle mě u těch dětí zalévat hlavně to téma seberegulace. Takže kdybych měla říct, co je takovým klíčovým aspektem z toho psychologického hlediska, tak určitě by to bylo podporovat zdravé vztahy, protože jsem mluvila o tom, jak se vlastně to naše já vytváří v kontextu toho, jak vlastně nás vnímají druzí. A což souvisí s tím realistickým sebeobrazem dítěte. Kdybych mohla za něco tady hlasovat, tak by to bylo jako trénovat frustrační toleranci těch dětí. Což by souviselo s tím bodem přiměřeně zatěžovat. Já neříkám, že máme děti přetěžovat, ale to, co jsme vytvořili, ty sněhové vločky, tou hyperprotektivitou, prostě oni nejsou schopní přesně jako nějaký naše ne, nějaký náš zákaz, něco takového. A podporovat dítě v bytí samo ze sebou, a aby vlastně jako vydrželo bez nějakých podnětů, protože strašně moc dětí zajídá nudu. Nic se neděje, tak co, do ledničky něco sní. No a jdeme do finále, druhý, třetí klíč, ty už jsou rychlý. A druhý klíč je pro mě práce s motivací, jako s aktivním činitelem. To dítě musí být, když je motivovaný, aktivní. A já vám chci ukázat, co stojí za změnou, že budete s těma dětma pracovat. Prosím vás, za změnou stojí to, jak moc chci něco dělat jinak. Ale když se budete bavit s dětma s nadváhou a obezitou, většina z vás uslyší tu věc, já chci hubnout, já nechci být tlustý. Problém je tady. Oni moc neví, jako, nebo nevěří tomu, že to můžou udělat. Takže oni, tyhle děti, potřebují strašně moc podpory v tom, jako udělat ten dobrý plán a v tom, aby si věřili, že to nějak jako bude. A pokud to nefunguje v té rodině, je to potom velký problém. Protože je dokázané, že předpokladem té změny a té úspěšnosti je nejenom vlastně to, že věřím, nebo nejen to, že to chci, ale taky vlastně, že věřím můžu. A dva nejsilnější zdroje naší motivace jsou buď strach, anebo touha. A myslím, že většina z nás nechce motivovat děti strachem. Takže jako, když se nám podaří najít vlastně tu touhu toho dítěte, se usmívat, vám vidíte toho jednorožce a toho běžícího nosorožce na tom pásu, ne vždycky je to pozitivní motivace, ale přijde mi to hodně jako důležité naučit se vlastně v tom dítěti vzbudit tu touhu, aby ty věci byly jinak, aby mělo svou motivaci. A poslední, třetí klíč té prevence je být v tom spolu. Si dovolím jednu závěrečnou metaforickou odpočku. Prosím vás, to je Aston Martin a to je Jeep. Když někam přijede Aston Martin, všichni se otočí. Někteří se dokonce budou s ním chtít vyfotit, jo, prostě nádhera. Když chcete vítr ve vlasech, udělat jako prostě dojem, pořiďte si Aston Martin. Vyjedete do lesa, skočíte. Tam se vám vyplatí mít Jeep.
To je život. Prostě někdo je Aston Martin a někdo je Jeep. Takže mně přijde hodně jako důležitý vlastně s těma dětma pracovat na tom přijetí. Že každý máme taky nějaké dispozice, že každý máme nějaké vlohy, že ne každý jste Aston Martin, ale že Jeep má svý uplatnění v životě a Jeep může být silný a výkonný a perfektní v lese, ale má to svůj význam. A být pro ty děti příkladem, to tady už zaznělo, že je velmi významné, protože je dokázané, že všechny mláďata savců pozorují svoje rodiče při jedení a krmení. A podle toho zjišťují, co jako budou nebo nebudou jíst a jak se k tomu budou vztahovat. Takže ta náborová je mocná věc a v těch prvních letech života, ale ona i v těch pozdějších je jako důležitá. Takže to je závěrečné poselství pro ty, co jsou tak jako demotivovaní a nešťastní z toho, že ty rodiče někdy nespolupracují. Tak buďte příkladem aspoň vy, protože co zaléváš, to poroste. Tak děkuji vám za pozornost.